Ahoj, tak dneska jsem se rozhodnul udělat tady příspěvek do blogu formou videa, protože se mi nechce moc psát. A ještě jsem postnul jedno video, který bude názorně ukazovat, jaká byla asi situace ráno po zápase, když jsme čekali na autobus na recepci. A ještě je tam na videu i Luis Garcia, takže kdo ho pozná, tak má bonusovýho bludišťáka. No, shrnu to. Ráno snídaně od 8 hodin, potom jsme jeli na trénink, který byl lehký, v podstatě pozápasový, takže 2x10 minut výklus, nějaké posilování a protažení. Potom jsme jeli do spa, kde nás teda dneska nikdo nečekal, takže jsme se tam tak nějak vloupali. Koukal tam alarm celkem dost nahlas, takže za blesku rychlejch 25 minut přijel nějaký hlídač toho celého areálu. To už jsme vycházeli ven. Vlastně jsme tam byli jenom v ledové vodě, aby jsme trošku zregenerovali. Takže on jenom zkontroloval, že jsme nic neukradli a že jsme tam fakt šli jenom takhle do té vody. A toho lobu se smál, takže mu to asi ani nevadilo, nevím, jestli je zvyklý, nebo jak to tady chodí. No a potom jsme ještě na oběd a zbytek dne už jsme měli volno, takže já jsem ho tady no minimálně půlku dne jsem tady kvalitně proflákal na pokoji. A večer ještě asi nějaká sauna, už relax, no. Teď teda zase hrajeme v té Segovi proti nějakému jinému týmu, takže jsem zvědavý, jak to teď bude vypadat, no. Ahoj.